Takže ahoj, mě jmenuji Adam Štrauch a pracuji na projektu Roštík.cz společně tamhle s Martinem Dvořákem. A chtěl bych vám něco říct o tom, jak je provozovat PH v Turbokonu a v kontejneru, protože kontejner kombinuje výhody virtuálního serveru, ale zároveň server, na kterém to běží, nezatěžuje tak jako ten virtuální server. Když chcete vytvořit nějaký PHP hosting, tak narazíte na několik problémů. Když to máte pro nějaký větší počet lidí, tak každý z nich má svoje požadavky. Tého aplikace má jiné závislosti, než když vytváříte jenom jednu aplikaci a ten server se snažíte přizpůsobit právě. Tu největší překážkou je modern write. Protože i když tady všichni programujete v nete a používáte router, tak se občas najde nějaký zákazník, který se bez ModRewriteu neobejde. A kde je požadavek na ModRewrite, tam je potřeba nasadit Apache. Když použijete Apache a kombinaci s mod.php, což je dneska trošku deprecated, tak narazíte na ten problém, že Apache i to PHP běží pod jedním uživatelem a to blbě se na úrovni systému ty jednotlivé aplikace, co tam běžejí, oddělujou. Takže se rozhodnete použít třeba Apache a FPM nebo FastCGI, což je FPM, a to vám umožní tu aplikaci pustit pod jiným uživatelem. Když ten Apache běží pod normálním standardním Apache uživatelem a vaše aplikace pod jiným, ale ty práva už nastavíte tak, že se ty aplikace navzájem nevidějí. Úplně ideálním řešením je Nginx plus FPM. Bohužel to nejde udělat tak, aby tam fungoval ten ModRewrite. Takže se musí ten server nastavit tak, aby tam fungoval ModRewrite a zároveň, aby to bylo docela rychlý. U nás na Roští jsme k hostingu začali přistupovat trošku jiným způsobem než ostatní. A my nehostujeme domény, který byste dostali jako bonus hosting. Nemáme jedno nastavení pro ten hosting, ale uživatel si u nás může nakonfigurovat ten hosting, jak potřebuje. Nehostujeme domén, hostujeme váš kód, který má požadavek na nějaké zdroje, má závislosti, má svá tajná místa, která by neměla být přístupná zvenku. Nesítí se být ten hlubým skriptem, který se stará třeba o anketu, která je na hlavní stránce, a chce být spravován přes SSH. Ty zdroje. Občas se nám stane, že třeba jedna aplikace se přeroste nebo je nějak hůř napsaná, takže začne vytěžovat server víc, než je zdrávo, začne omezovat ostatní webhostingy, které na tom stejném serveru běží. A narazíme na to, že s Apachem i s Nginx, který takhle běží, i když to běží pod jiným uživatelem, tak nejsme schopni nastavit pevně rámku, nejsme schopni nastavit, kolik procesorů má mít ta aplikace k dispozici. A nemáme možnost, jak to omezit. Jedna aplikace prostě může složit ten celý virtuální server, na kterém to běží. Každá aplikace má své závislosti. Některá potřebuje Redis, Memcached, někde potřebujete nějakou knihovnu, něco v systému, někdo třeba z vás píše nějaký skripty v Bashi, který se pak promítá na web. Tady to nejde udělat nastavit na jednu serveru tak jako globálně, aby to fungovalo dobře všem. Když jsme se Roští začínali, tak jsme hrozně chtěli, aby uživatelé měli SSH, aby se mohli připojit přes SSH a mít tam plnohodnotný shell a používat věci jako jsou Git nebo SVN, nebo když chtějí třeba zjistit, jak se jejich aplikace připojuje do internetu, jak se vytvoří SSH proxy a jejich počítač se chová, jak by se připojoval přes ten server. A tohle je SSH úplně ideální. A je to univerzální nástroj, jak testovat aplikaci, jak ji provozovat, jak ji hlavně deployovat. Můžete použít třeba fabrik na deployment. Takže s hostingem přichází nějaké problémy, co jsem už naznačil. Je potřeba aplikace oddělovat. Aplikace, když běží na jednou serveru, neměly by o sobě vidět. Musí mít přístup do nějakých částí systému, ale nemůže mít přístup do dalších aplikací, které tam běží.
je potřeba spravovat zdroje, je potřeba přidělovat paměť, prioritu na CPUčku, je potřeba přidělovat diskový prostor. Tak je, vaše aplikace občas roste, takže je dobrý třeba odmigrovat na nějaký jiný server a tohle to by nemělo být moc těžší, než dát FPS třeba v MCčku. Taky s tím, jak vaše aplikace roste, tak rostou její nároky a bylo by třeba dobrý, kdyby bylo možné provozovat snadno na více serverech najednou. Tady to prostě umíme, když to není naše aplikace, tak stačí napsat na technickou podporu a my to zvládneme nasadit tak, aby vám vaše aplikace běžela na třech serverech najednou. S tím souvisí taky high availability, díky kterému vlastně, když vypadne jeden z našich serverů, tak ta aplikace se úplně nezastaví, load balancer se poradí s tím, že se to přepne, nebo že vyřadí ten server, ten backend, na který žádná nefunguje. Taky při vývoji aplikace je důležitý občas změnit technologii. Chvilku píšete na PHP 5.3, pak se na něco vidí 5.4, 5.5 a 5.6, takže postupně chcete přecházet na nový verze. S kontejnerama narušíte tady to možný, že jenom vlazete do administrace, vyberete si verzi PHP a u týdenní vaší aplikace se to změní. Je to během 2-3 minut nastavený. Ten kontejner se zničí, vytvoří se nové, během 3 minut máte nový PHP, se snadně vrátilo. Co to je vlastně kontejner? Kontejner je něco jako virtuální server, ale není to virtuální server. V kontejneru je celý operační systém, tam třeba celý Debian, celý CentOS, prostě to, co máte normálně virtuální serveru. Naplňuje mu přidělená paměť, můžeme ovlivňovat prioritu na procesoru a je tam plně daný prostor na disku. Kontejner není závislý na technologii, takže můžeme mít jiný kontejner, který běží na Go, na PHP, na Pythonu, pak třeba na Node.js. U nás někteří uživatelé provozují třeba i PHP v kombinaci s Node.js na jednom hostingu. Na rozdíl od virtuálního serveru kontejner běží jenom ta služba. Když pustíte virtuální server, tak tam naběhne nějaký initialization daemon, jako třeba si systém D a ten nastaví celý ten systém, přemontuje disky a všechny tady ty věci, co jsou potřeba. V kontejneru tady to potřeba není, protože kontejner běží na úrovni operačního systému a díky tomu může tam běžet v kontejneru jenom ta vaše služba, nic dalšího. Takže tu paměť, kterou máte přidělenou, nepoužíváte na to, aby běžel logovací daemon, nepoužíváte ji na to, aby tam běžel třeba Redis nebo Memcache. Můžete si to odstavit někam jinam. Součástí našich kontejnerů je ještě startovací skript, který vám jenom tu aplikaci připraví a pak už zavolá jenom tu aplikaci, nic dalšího neběží, jenom váš skript. Tomhle tomu používáme Docker, který je postavený na Linux Containers, což je podpora kontejnerů v Linuxovém jádře. Ta podpora už tam je, dejme tomu, 2-3 roky, a až v posledním roce a půl se začne objevovat technologie, které na tom staví. A jednou takovou technologii je právě Docker. Jeho konkurence třeba Rocket ještě není tak daleko, jako Docker, není to stabilní, je to teprve alfa. Takže pokud chcete kontejner k něčemu využívat, tak zatím je jediná možnost, jak to efektivně udělat, je právě Docker. Docker usnadňuje správu kontejnerů, je postavený na vrstvách. Moderní souborové systémy používají třeba snapshoty, takže se vezmete si třeba Debian, vezmete nějaký archiv, kde je Debian, uděláte si snapshot, třeba to adresáře, že to máte uložený, do toho nainstalujete Apache, uděláte si zase snapshot a do toho snapshotu nainstalujete PHP. Když to uděláte, tak v tom posledním snapshotu máte všechno, co potřebujete pro běh naší aplikace. Ale ten základ vám zůstává, takže můžete vzít ten snapshot, kde máte třeba toho Apache a instalovat tam mod Python, takže tam běží i Python, ale nezabírá to místo jako dva operační systémy, ale zabírá to místo jednoho operačního systému plus ty data, které tam jsou navíc. I běžící kontejner je na vrstva. Když si nastavíte 50 kontejnerů, tak to neznamená, že tam podběží vedle sebe 50 systémů, ale jenom ten jeden základ plus vrstvy, kde jsou uložená ta data, která se tam nahrává navíc. Nejsilnější stránka Dockeru je jeho repozitář obrazova.
V tom repozitáři najdete dneska téměř všechno od databází přes webový servery, přes poštovní servery. Už je možný si stáhnout obraz poštovního serveru, jmenuje se to do Chromeo, dáte start, vyplníte do textového souboru, co tam chcete mít za domény, ono to funguje. Dále se dokaz stará o síť. Linuxový kontejner je hodně univerzální, ale to tomu dává určitý tvar. Takže se postará o to, aby váš kontejner měl vlastní IP adresu a ta aplikace pak nemůže jen posíťový vrstě zasahovat do těch ostatních aplikací. Přidíluje paměť, CPU a hlavně usnadňuje tu migraci, o který jsme už mluvili. Naše administrace je celá postavená na Docker, používá Docker API. Když si vytvoříte nějakou aplikaci, je to jeden kontejner. Každá aplikace, kterou tam vytvoříte, je kontejner a na ten kontejner můžete namířit, kolik domen chcete. Můžete tam mít třeba 50 domen a všechny budou mířit na ten kontejner. A myslím, že můžete třeba rozhodovat, který web se zobrazí. Nemusíte mít třeba 5-6 aplikací, ale můžete to mít všechno jedný a nemusíte platit peníze na nic. Naše administrace neumožňuje provoz vašich vlastních kontejnerů, ale už jsme pro vás nějaké kontejnery připravili. Ono to ještě dneska není tak úplně jednoduché provozovat uživatelské kontejnery, takže u nás můžete používat PHP, Node.js a Python. A ty kontejnery jsou připraveny, zdokumentované, stačí, když se přihlásíte o nové, nebo si vytvoříte nějakou aplikaci o nové na stránce na té doméně, kterou tam namíříte, tak se tam objeví návod. Když se ho budete držet, tak se tam pak můžete nahodit k tomu e-regis, memcache. V administraci nám to řekne, jak se připojit do databáze, můžete tam vytvořit FTP účty a do každého kontejneru se dostanete i přes SSHčko. Tak nějak všichni účtujeme aplikace Polina. A tak když potřebujete něco otestovat, vytvoříte si aplikaci, používáte ji půl dne, a pak ji zase zabijete. Zapalíte jen ten čas, který ta aplikace skutečně běží. Docker má nějaké omezení, už jsem to trošku naznačil. On neumí mapovat uživatele, takže my teďka nemůžeme dát uživatelům routa v tom kontejneru. Mapování uživatelů to je vlastnost Linuxových kontejnerů, že se uživatel root kontejneru namapuje na jinýho uživatele toho hostovaného systému. Takže i když má uživatel v kontejneru roota, tak ve skutečnosti nemůže dělat nic, může instalovat nový software, ale nemůže nějak zasahovat třeba do hardwareu toho stroje. Docker bohužel neumí, takže jsme tím zatím omezení. S tím taky souvisí to, že nemůžeme hostovat uživatelské obrazy, protože uživatelé by tam mohli spouštět nějaké skripty, které pod rootem dělají něco špatného. Z paměti RAM to není tak strašný, když tam běží třeba 20 Apache vedle sebe, tak to neznamená, že to nezdílí třeba paměť. Když v pěti kontejnerech otevřete jeden soubor, tak on se namapuje do paměti, ale využívá se jenom jedna paměť, nenamapuje se tam pětkrát. Takže je to o kousek horší, dejme tomu normální PHP aplikace WordPress nastavené na vrští, teda asi 80 MB, když je opuštěný v kontejneru, tak si vezme plno stovky. Tím, jak Docker spravuje síť a každý kontejner má vlastní IP adresu, vlastní síťovou kartu a ven se to dostává přes Destination NAT, tak špatně funguje FTP. My to teďka řešíme tím způsobem, že na každém Docker serveru běží FTP server a do uživatelských dat se přistupuje na tady té úrovni. Kdybychom třeba chtěli, aby ten FTP server byl uvnitř kontejneru, ale není to možné a pravděpodobně ani nebude. Děkuji vám za pozornost a pokud si chcete na něco zeptat, tak máte možnost. Teďka musíme dopsat administraci, že bych tak během 3 měsíců, že by to mohlo být. Kromě doby ještě plánujeme podporu pro Go. Používáte někdo Go? Nějaký dotaz? Co takové HHV? Máme tam ten obraz? Tam ještě není. Tak není. Ale máme to.
připravený, jen se to nechovalo úplně tak, jak bychom chtěli. Jak je to s volným místem? Jaký desk, jako jestli se platím za to, že tam se to vyjde, nebo... Jo, je tam alokovaný nějaký prostor, za ten se platí. Je to jako z hodů účastní. Ještě nějaký dotaz? Mám majskou, tak mám do ní ruka. Ne. Ale změníme to. Každý kontejner bude mít vlastní majskou ruku. Je tam nějaká sdílená... Je tam nějaká sdílená databáze, ale... Děláme to tak, že bude propojený kontejner MySQL a kontejner s webem a každý web bude mít vlastní. Takže tam databáze vytváří nějaký administrativní? Databáze se vytváří v administrací v karty té aplikace. Jestli se nechcete už na něj zeptat, tak se ještě... No. Já jsem se chtěl zeptat jenom aktuálně, kolik máte zákazníků? Kolem 150 mnůstvek. No. Jo. A tak díky. Tak ho. Ještě někdo? Já se možná zeptám, kde v hardwareu teďka běžíte a myslíte, že to je dostatečné vůbec? Teďka vybíráme nový server. Jde, to nestačí. Máme to na třech serverech. No. To je docela málo, máme 64 GB RAMu, nějakých 12 jader, ještě víc. 14 jader, 64 GB RAM, to začíná být málo. Ale furt se to vyplatí, než kdyby to... Určitě, určitě se to mnohem, vyplatí mnohem víc, než kdyby jsme měli na VPSkách. Jsou vědy umístění ty servery? Ne, jsou všechny v půl housingu. Já ani tak nemám dotaz, spíš jenom doplnění, že ten Docker není dobré jenom myšlení, někdo provozuje hosting, což tady asi moc lidí dělat nebude. Ale hodí se to strašně moc na to, když člověk si chce otestovat svoji aplikaci a v tom Docker má napsaný veškeré závislosti, tak u sebe si může vlastně otestovat tu aplikaci se všema závislostmi, které potom budou na produkci a potom na tu produkci nasadí přesně ty stejné kontejnery, na kterých to bylo otestované. Takže potom už se vám nemůže v podstatě stát to, že na lokálu vám to funguje a potom to nasadíte na produkci, kde to nefunguje. Takže to vlastně z mýho pohledu ta největší výhoda Docker. Tohle je dobrá poznámka, já bych jenom doplnil, že naše obrazy, které používáme na serverech, jsou dostupné i v Docker Hubu, což je public repository, z kterého můžete stahovat naše i jiné obrazy a vyzkoušet si to na svém lokálním počítači. Tak kdybyste chtěli vidět, jak vypadá nová administrace, tak si stačí napsat noveroští.cz a můžete si to zkoušet, jak chcete, je to zdarma. Tak děkuji za pozornost.